Revolution is a resource, and we got enough started up. Countdown to the scientists. Takže nazdar lidi, já vás teda vítám u mého dalšího videa. A zase to je z GTA sám, takže dáme spaven a vy víte, že jsme zase tady, protože je to moje práce a furt se budu spavnovat. Takže koukneme si, jestli máme jako výplatu. A jo, bylo tam 2000 tam byly. Tak, takže dneska se trochu proletíme, což už jsme letěli a chci dneska trošku oživit a chci natáčet trochu díl, jestli mi teda vydrží místní disk, paměť, když se budu snažit, jo. Tak, už letíme z kolečka. Jo, ale já jsem, jak vidíte, jak jsme to nějak neseká, nevím čím to je, ale asi to bude tím, že jsem si trochu zrychlil počítač. Tak, to udělám někdy tutoriál, nebojte. To asi budu ještě dělat dneska, než si to dohraju, tak to udělám tutoriál, jak uděláte. A jen to uděláte jen pro ty, co mají slabý počítač. Já mám třeba taky slabý počítač a když se kouknete na moje první video z GTA sám, tak zjistíte, že se mi to sekalo strašně a no, jako neříkám, že to je dobrý, jo. Ale víte, neseká se mi to co hraju GTA sám, to se jako můžu všimnout. Tak, jo a když se jenom laguje, když jsem u nějakých aut, kde je strašně moc aut, když se mi to lagne, no. Tak, ale já už chci přistát, takže jdeme na letiště. Chci trochu zajezdit nějakým tím autem. Tak, jak jsem vám říkal, tak dole máte kolik kilometrů hodně jedu, nebo letím. Ale mám 46, sakra. A stav mám na 100%, což je vynikající, jo, takže ale už přistávat. Ne, teď přistávat nebudu. Já ještě to chci. Teď chci jít. To se mi docela líbí. Jdeme tam. Ne, to jsem nechtěl. Víte, že jsem to trochu držel. Co mi nestávám. A já mám strach. Ne. Jo. To je debil. Ty magoři dneska, ty jde. Co to tě volujou? Že kanál. Dneska jdeme na kanál zase. Tak. Ale musí... PNVčko, ne. Kecám. Půjdeme... Já nevím, co si mám říct, tady už nejsou ty motorky. Což mi docela vadí a tam máte policejní. Tak, ale ty ne, to je nejpomalejší, myslím. Už tu závodní, to je prostě... Jo, tam to je zakázaný. Hráč vytvořil drag se zápisním 0 dolarů, takže to mi docela vadí. Když nemůžu nic vyhrát, tak je to v háji. Jo, hele lidi, jenom 2%, jsem si zničil auto, není to dobré. Tak. Jedem. Jo, ale docela mě to baví, jo. Vývoda! Oh. Počkej, dáme logo. Hele, a tady bychom se trochu zakradli, a tady může náš, ne? Ale zakrademe si a dáme si tam, já jsem mluví, že nebude sekat kvůli tomu mobilnímu autu, ale on se mi to neseká kvůli tomu autu, ale tak já se ho zkusím vzít, jo. Ale si pomáhám. Mě to dalo. Je to s tím autem doužnice. Je to tím autem. A to vím, protože jsem to nepřestal sekat. Jo. Takže jdeme, pošlám 20 000 a budeme hrát čistě. A budu za skádu. Jo, takže se nějak dohadujou, nevím, co to má být. 49 000, jo. Tady si jen zakrás. No. Co je? Ježišmarja, to jsou nějaký nerozbitný. Začíná to svát. Ježiši Maria. Střílej.
No. Tak. Okrást. Jo, nějakou zbraň. Okrást. Už okrádám. Krásný obrazy, jo. Jo. $16 000, jo, very good. Jo, hele, ještě nahoru. To jsem si nedal nikdy. Já si beru. Já si neberem. To je ich styl. Musíme tuto krásnou káru dávat pozor. A ty jsem to chtěl jít a už nevím kam. Určitě tam byla formule, že jo? Jo, i formule jsem sem přidal, jak jsem říkal v minulém dílu. I formule jsem si přidal. OK. Smyk. Já jsem strašně bolest na ty jejich smyky, ty mě strašně baví. A smyk. Jo. Jo, na ostrov jsem chtěl jít. Tady mi koho zabity. To je to VIP vozidlo. A chci dáme dolů. Uvidíte proč, ale to trochu přeletím. A utopíme se, jak se říká. Jo, jedu. Jo! Do prdel ten negr. Jo, no, ale... si vezmu, ale pomenovat ne. Tak si vezmeme bazuku a to taky. Ale protože když vyjmu ten plamenomet, tak už nemůžu nic vzít. To kecnou. Já to nebyl. Ale tak lidi, já se s vámi budu loučit. V příštím videu, jak jsem říkal, bude ten tutoriál. A já se s vámi loučím a v příštím díle. Čau.